Tak vážené dámy, vážení pánové, rodiče, žáci a další přátelé školy, dovolte mi, abych vás uvítala na slavnostním předání vysvědčení a rozloučení se s třídou 9C. Vítám zde mezi námi pana ředitele Miroslava Hlouška a také místostarostku paní Janu Kubíčkovou. Tohle je vždycky poslední období, kdy se máme rozloučit se žákama. Se žákama, se kterými jsme trávili vlastně 9 let a i určitě vidíte i na paměti, že se třídní, že začíná být nervózní. Já už v podstatě skoro týden a můžu vám říct, že tak, jak si někdy říkám, už aby byly ty prázdniny, už se na to těším. Tady vždycky, když přijde tato chvilka, tak mě to trošku vezme za srdíčko a říkáte si, no, já se s nima rozejdu. Budu strašně rád, když se někdy uvidíme, když se zase potkáme, když pozdravíme jeden druhýho, ale už se nebudeme vidět každý den a ono přece jenom končí pro ně nějaký to velký období, který pro ně znamenalo získat fůru vědomostí, znalostí, které budou uplňovat celý život. A vždycky jsem mi říkal, to, co se tady naučíte, to už vám nikdo nikdy nevezme. Čím více toho naučíte, tím líp se v životě budete jednou mít. Nejsou to peníze, není to majetek, ale vy si to dokážete tím, že dokážete přemýšlet, uvažovat, dokážete si řadu věcí zase znovu vydobít a získat. Takže já vám přeju, aby se vám v životě co nejvíc dařilo, nejenom v osobním, ale i v tom pracovním. Nejenom s jednou s vašima dětma, když to budete mít tak těžký jako mi někdy s váma, a obzvlášť rodiče, ale přesto buďte rádi, když máte kolem sebe někoho, kdo vás má rád, kdo se na vás těší. Já musím říct, že mi to vždycky strašně evokuje i moji devátou třídu, když jsme se loučili a vy se teda jako vysmátí, ale já jsem teda brečela tenkrát jak krokodil. Takže já vám přeju, abyste byli v životě šťastní, abyste ten obor, který jste si vybrali dál na pokračování studia, bylo to to pravé ořechové, co chcete studovat dál. Abyste to přátelství, které máte teď mezi sebou, nikdy neztratili, protože věřte, že přátelství ze základní školy může přetrvat celý život a je to prostě moc hezký, protože když se znáte od dětství, tak je to takový jako jiný, než když se poznáte v dospělosti. Takže vám přeji hodně úspěchu, ať jste šťastní, jak říkal už pan ředitel, jak v tom osobním, tak i v tom pracovním životě. Škola je základem života, to už asi každý dneska ví. Dala vám spoustu vědomostí, názorů i zkušeností. Postavila vás před nové, doposud nepoznané situace. Naučila vás řešit problémy, vytvářet si nové názory a poznávat se mezi sebou. Během vašich školních let se vaši vyučující snažili o to, abyste zvládli úskalí všech předmětů. Mnohé rady jste přijímali s nuceným úsměvem, ale věřím, že je v dalším životě nakonec využijete. Vážení učitelé, rodiče a milí spolužáci, jsme zde proto, abychom ukončili 9 let, které jsme tady na základní škole prožili. Tento den je pro vás nejspíš jen obyčejný, ale pro nás je to poslední den, co jsme žáci základní školy. Teprve v tento den, kdy tato krásná pohádka mládí končí, nám začíná pomalu, ale jistě docházet, že nebudeme pospolu jako parta vytáčet učitele a vyhýbat se písemkám, říkat si vtipy, které byly a nebyly vtipné. Nikdy nikdo nebude vědět, co jsme jako třída zažili. Jak na prvním stupni, kdy jsme na sebe práskali, co to šlo, tak na druhém stupni, kdy jsme se sebe zastávali. Po celých 9 let jsme si na sebe hodně zvykli. Dali jsme si přezdívky a bude těžké si odvyknout. Vždy jsme stáli při sobě a nikdy na sebe nezapomeneme. Nesmíme také zapomenout na naše učitele, zejména na naši úžasnou paní učitelku Michailu Hlavinkovou, která se nás zastávala vždycky, když nám teklo do bot. Doufáme, že se po naší škole neprocházíme naposledy. Takže naše milá základní škola, děkujeme ti za to, co jsi pro nás udělala a zase někdy naschledanou. Se 4 lety jsem dostala na starost, no, jak bych to řekla, takové stádečko plné neřízených střel. Bylo vás všude plno a bylo vás taky hodně slyšet. Postupně jste se učili, jak být poslušnější a pozornější, učili jste se samostatnosti a zodpovědnosti. Zvládli jste si vytvořit úžasný třídní kolektiv, umíte se semknout a táhnout za jeden provaz. Překonali jsme spolu nelehké období covidu a online výuky, ale stihli jsme si také užívat společné chvíle mimo školu, plné srandy, a to na výletech, exkurzích a nakonec na turistickém kurzu. Dnes však, milí deváťáci, tohle všechno končí. Úspěšně jste zvládli přijímací zkoušky na střední školy a základní školu opouštíte. Dnes nastal ten vámi velmi očekávaný den. Konečně je konec. Tak jste to všichni chtěli.
tak jste si to plánovali. Jenže se teď cítíte trošku jinak, než jste čekali. Jste rozechvělí, nadšení a zvědaví na to nové, co vás po prázdninách čeká. Ale zároveň jste smutní z toho, že se rozcházíte a opouštíte prostředí, které důvěrně znáte a které vám přirostlo k srdci. Cítíte rozpaky, protože už nepůjdete do školy tak, jak jste byli zvyklí. Už se svými spolužáky a také s učiteli nebudete škádlit jako doposud. Teď už budete na základní školu jenom vzpomínat. A po čase zůstanou jenom krásné vzpomínky. Na školu jako takovou, na vaše spolužáky. A i když se vám to teď nezdá, budete s láskou vzpomínat i na své učitele. A stejně tak my, vaši učitelé, budeme s láskou vzpomínat na vás. Pro vás, rodiče, chtěl bych moc poděkovat za práci, kterou jste nám pomohli při tom, když jsme se pokoušeli vzdělávat děti. Musím říct, že byli strašně odolní někteří. Přesto se nám do nich podařilo nacpat co nejvíc vědomostí. Na druhé straně věřím tomu, že i vám dělali radost. A když se na ně podíváte, tak vidíte v budoucnu takový ty jedny z nejlepších, nejchytřejších lidí, kteří by mohli v tomto státě zase udělat velký pokrok a velký kousek dál. Můžu vám říct, že dokázali vymyslet kouzelné věci. Dokázali udělat kouzelné věci. A doufám, že jim to vydrží. Vám bych jenom chtěl říct to, co jsem povídal v předchozí třídě nakonec. Vůbec není nutný, že co všechno získáte, co všechno budete mít. Myslím tím teďka hmotné statky a podobně. Je důležité mít kolem sebe hodně přátel, hodně dobrých lidí, mít fůru vědomostí a když náhodou někde zaškobrtnete, ještě to neznamená, že končí život. Otřepejte se, postavte se a začněte znovu. Jako třeba někteří z vás žádáme. Každý z vás je jiný, unikát. Každý z jiného prostředí, formovaný různými lidmi a okolnostmi, s originálním pohledem na svět. Každému byly dány do vínku různou mírou vlohy a nadání. A přes všechny tyto odlišnosti máte mnohé společné. Všechny jste děti, teenageři, zvídaví, zvědaví, toužící po úspěchu a pochopení, mladí lidé, kteří se rádi smějí a užívají si legraci. Nebylo vůbec jednoduché zžít se a vytvořit harmonickou atmosféru třídního kolektivu, v němž by se každý cítil dobře. Navíc do našich plánů zasáhl jistý nejmenovaný virus, který nám přinesl věc doposud známou snad jen ze science fiction literatury, a to byla distanční výuka. Díky vaší snaze a taky spolupráci vás, rodičů, jsme i tohle nelehké období zvládli, a o to víc se potom těšili z věcí zdánlivě samozřejmých. Setkávání se ve třídě, komunikace tváří v tvář, fyzický kontakt, sdílení úspěchů, neúspěchů, radostí, společné výlety a exkurze. V 8. třídě jsem vnímala, že nastal zlom. Byli jste najednou odpovědnější a cílevědomější. Vidina přijímacích zkoušek vás motivovala k lepšímu výkonu. Jen komunikace nám občas vázla a já jsem si velmi přála, abyste projevili vlastní názor nebo své emoce a pocity, a proto jsem vás začala nazývat knedlíčci. A to vám už zůstalo. Ale o nějakém lenošení nemůže být vůbec řeč. Přípravu na přijímačky jste nepodcenili, a přestože konkurence byla letos opravdu velká, nakonec jste všichni byli úspěšní a dostali jste se na gymnázia a střední školy. Dnes jste na rozcestí a já vám přeju, abyste si z našeho společného putování odnesli jen to hezké. Abyste mohli lehce vykročit na další cestu, je třeba některé věci pustit. Pusťte prosím křivdy a zranění, a odpusťte i mě, jestli jsem vám někdy ublížila. Každý z vás je jedinečný. Pracujte na sobě a nezapomeňte na to, že jestli něco opravdu chcete, tak to dokážete. A já vám k tomu přeju jen samé dobré. Zdraví, lásku a laskavé lidi. Děkuji vám za všechny okamžiky, které jsem s vámi prožila. Jsem vděčná, že jsem mohla být jejich součástí.
Každá třída má svoje pravidla. To naše nejdůležitější znělo, nikdy nepřestávej klást otázky. A já bych se proto ráda zeptala, jak se stalo, že se z malých ustrašených dětí, co se nechápavě rozhlíží kolem sebe, stali deváťáci, kteří se ale stejně nechápavě rozhlíží kolem sebe, protože mají dostávat vysvědčení a opouštět základní školu. Chci poděkovat všem, kteří tu pro nás byli, starali se o nás, hlídali, abychom o přestávce nevypadli z oken, tolerovali všechny naše pondělní ospalosti a byli tu pro nás i v často tepelně nepříznivých podmínkách naší třídy. Ze všeho nejvíc chci ale poděkovat naší třídní učitelce, paní Weissové, která nás nejen učila češtinu, ale předala nám i spoustu moudr do života. Řešila s námi všechny vnitřní záležitosti naší třídy a snažila se, aby se v ní všichni cítili dobře. Tímto bych vám všem, tedy chtěla za naši třídu říct, děkujeme. Děkujeme za všechno.